Kluci, pokračujeme, sportujeme. Ale dneska ne. Máme pro tebe takový překvapení, když jsou ty Vánoce. Tak je to pěkný. Hele, my jsme ti chtěli poděkovat za to, že nás takhle učíš, tak jsme se naučili postoj čápa sami doma. Fakt? Ne. Hele, tak sleduj. Já tady stojím jako čáp rovno váze. Jednu nohu na zem dám, druhou ohýbám. Stoupni si taky jako čáp, vyfoť fotku. Poustni k sobě na Instač, vyhraj mikinu. A nezapomeň zavřít oči. A jdi spát. A všem vám přejeme šťastný, veselý a sportovní Vánoce. Ahoj. Ahoj.